Posunujte, posunujte! Napálí Vítka z první. Jenom posunuj, jenom posunuj! Jenom posunuj! Moni, dávejte si to dokola. No. Do davu. Proč to nahráváš do davu, Moni? A co jako, ty tady bylo prázdno úplně. A viděl jsi to? No. Oni strašně čekají v té obraně. Proč nebojuje o ten balón, tyjo, ta Monča? To má úplně mít, jasně. Že? Když tam šmrdolí, jo? Moni, dávej to do kola! Moni! A dostaň to, Haní. Nedívej se jenom doprava, i doleva to dej. Tak, a máš tam místo teďka. Máš si naběhnout, ale. Že? To je chyba, no. Zaslať vám.